Zdravíčko, v minulém díle jsem si pomocí Better Chest modu a jeho Adjustable Chests zautomatizoval produkci obilí, krav a ovcí. Teď tady budou dost hlučné, ale mezi dobí jsem si teda oddělil krávy a ovce. Tady je Carpenters našlapná deska zabarvená sklem a skleněné dveře z Carpentersu. Zkusím tam vlézt, jak to vypadá v bedně. Podíváme se. Jo, tady chodí teda ty zhora, tady chodí ty to sklizené obilí a jak jsem to tu nakonec zafintil. Je tu slot upgrade, aby se tu hodně vešlo těch kůží, které to pak nazbírá. Energy upgrade, feeding upgrade a je tu killing upgrade, který je vypnutý. Protože když killing upgrade zabije krávy, kdyby ho zapnul, tak on teď tady všechny kromě dvou najednou lehnou, jak je to zabije. A to si pak ukážem. A zůstane po nich ležet na zemi kůže a maso. Ta bedna je nesebere. Ona zabíjí, ale nezbírá. Takže potřebuju pak ještě dořešit, jak budu sbírat ty spadlé věci. Do bedny se dá vrazit další upgrade, který je vakuumový. A ten saje věci z okolí do sebe. Myslím, že se dají tam dát několik těch upgradeů, takže se pak zvyšuje dosah, z jakého to saje. Čili to by bylo řešení pro tento problém. Ale, jestli se nepletu, běžte pryč, krávě, můžu kliknout na bednu. Ne, jdi pryč, neumíme, jděte pryč, no tak, nekliknu, nahopr, tak, ale jsou tady jenom 4 sloty v té bedně, takže budu muset, feeling je množí, ten potřebuju, slot upgrade energy potřebuju kvůli komu, tady, no kvůli killingu, takže to tam taky musím mít. Takže je tu teďka lehce problém s tím, jak budu sbírat ty věci. Asi bych musel obětovat tady ten slot upgrade, zmenšit tu bednu na obyčejnou bednu vlastně a místo nich tam dát ten cucací upgrade, aby sbíral věci. Přemýšlím, no, asi to tak nějak udělám. No ale na ten právě vakuový vysavačový upgrade je třeba Ender Pearly. Tady jsou teda ovce automaticky stříhané. Je tu jo svítící upgrade, zase energy kvůli tomu animal upgradeu, který zajišťuje to stříhání a pak jsou tu slop upgradey, aby se tu vešlo té vlny hodně. Takže tady už jsou výsledky ze stříhání, tímhle jsem je ručně množil. Takže se mi postupně, nabarvil jsem si ovce a nemám tu myslím 16, mám tu 15 odstínů. Nepřišel jsem na to, který mi chybí, ale mám jich hodně, teda všemožných odstínů vlny, které mi to tady automaticky, hele, teď to ostříhá modrou, fialovou, klik, zelenou, čup. Takže to je v pohodě. S ovcema nic nepotřebuju, ty jsou vyřízené. On je to stříhá a vlnu to dává do bedny samou, takže není třeba ani vysavač, co to dělá. Tak. No, takže budu potřebovat Ender Pearly, nejenom teda na ty vakuové bedny, ale obecně na spoustu právě užitečných technologií, které máme před sebou, se hodí Ender Pearly. No a jak získat Ender Pearly? Samozřejmě v Endu, od Endermenu z Ender Farmy je jedna varianta. Ale do Endu se ještě nehrnu, ale říkal jsem si, že si postavím klasickou mob trapku. Udělám někde tmavou místnost, ve které se budou rodit mobové a já je budu nějakým způsobem zabíjet a sbírat z nich ty věci, které z nich spadnou. Místnost udělám vysokou 3, aby se tam mohli rodit i endermeni a když si tam dostatečně dlouho počkám, tak budu mít i ender pearl dostatek. No a s tím souvisí moje oblíbená teorie změním se netopíra. Minule už jsme si myslím ukazovali, že díky modu morf se můžu měnit na cokoliv, co jsem zabil. Tak já jsem schválně chvilku lítal po jeskyních, až jsem našel netopíra, sejmul jsem netopíra a můžu teď, jo, jakožto netopír, můžu lítat, tak jako v kreativu v podstatě, stejný princip.
akorát, že to má tu nevýhodu, že netopír má jenom 3 sedíčka, takže se dá snadno zabít, takže musím dávat pozor na potvory. No a budu hledat vhodné místo na mop trapku. Chci postavit tak vysoko ve výšce, aby byla 128 kostek, nejméně 128 kostek od jakékoliv jiné kostky. Takže vysoko ve vzduchu a asi nad vodou. Bude hyzdit krajinu, že jo? Na obloze bude prostě nějaký kus něčeho, takže to bude někde bokem od základny asi a asi tady tím směrem někde nad vodou teda to hodím. Voda má výšku 64 hladina, tak nějak. Takže když dám 128, tak jsem na 192 a můžu až do výšky 256, takže když to zaokrouhlím aspoň na 200 výšku, tak bych měl být dostatečně daleko od čehokoliv. Tím pádem budu dostatečně daleko, ta vzdálenost 128 kostek je vzdálenost, za kterou už se sice rodí ještě mobové, ale okamžitě jsou zase zmizí, takže jakoby tím pádem bude všechny místa, kde by se mohly zrodit mobové, budou tak daleko, že když si tam postavím nějakou plošinku, tak všichni, celá ta síla Minecraftí přírody se vrhne na tu plošinku a bude tam tvořit moby, protože nikde jinde nebudou. Všechny ostatní místa budou příliš daleko na to od hráče, na to, aby tam mohly vznikat mobové. Takže já tam pak postojím nějakou, nechám přes noc běžet počítač, postojím tam u toho, aby vlastně byl blízko té plošiny, 24 kostek zhruba, a nechám tam prostě namnožit moby a pozabíjet a sezbírat z nich ty věci. To je plán. No a standardně bez modu byste to dělali tak, že si musíte prostavět sloupec vysoko až nahoru. Nemůžete stavět ve vzduchu. A nad vodou ještě, že jo, o to větší problém, že musíte ze dna. Od vody se taky nedá odrazit a začít stavět jakoby od vody. Ale máme mody a to nám umožňuje, že máme přidaný blok, který se jmenuje Angel Block. Andělský blok. Zde, z Extra Utilities módu. Vyrábí se poměrně jednoduše obsidian, zlato a dva pírka. Takže tady mám nachystané věci, obsidian, můžeme si to demonstrovat tady, když tu dáme Angel, tak mi to nabídne, že ho vyrobí a mám Angel Block. Doufám, že už jsem to nepředváděl, že se neopakuju. A Angel Block je kostka, kterou můžete postavit kamkoliv i do vzduchu. A takže se nemusí stavět nějaká věž, od které se opíchnete, ale já si vyletím až nahoru a tam si položím ten blok a od něho už se dají klasické bloky normálně stavět. Další výhodu, kterou to má, je, že když to rozbiju, tak mi to nikdy nespadne na zem, ono to po rozbití automaticky rovnou skočí do inventáře, takže pokud mám místo v inventáři, tak se mi nemůže nikdy stát, že to někde vysoko rozbiju, ono mi to spadne dolů a proto budu muset letět. Jo, je to promyšlené právě pro stavění ve výškách, takže akorát teda bacha na to, abyste při rozbíjení měli místo v inventáři, jinak to nemá kam skočit a předpokládám, že to spadne na zem potom. Tak, už mám dost 8. paxel opotřebovaný, už mám posledních 50, takže si, aha, i meč už je na tom zle. No, lopata je ještě dobrá, tady to už taky je dost poškozené, takže si vyrobím ještě nové nástroje, abych měl s čím kopat a pak zaletím někde nad mořem a začneme s tím. Tak nacházím se ve výšce 200, tamhle je někde můj příbytek. Předpokládám, že nad oceánem podle mapy, našel jsem si místo, jsem už tak vysoko, že systém ani se mu nechce načítat čanky, jo, už něco dělá, ale to mě tak až tak netankuje, co je pode mnou, takže výška 200, takže tady můžu začít stavět tu trapku, takže si umístím do vzduchu Angel Block a můžu začít stavět příslušnou stavbu. Angel Block můžu zrušit, tak mám ho někde v inventáři a dám se do stavby, pak se ozvu. Tak zde je základní koncept trapky. Jsou tu použité dva nové prvky. Jednak ventilátory, fan,
ze open bloku, což je věc, která, když dáte redstoneový signál, tak se roztočí a fouká. Když pustím, teď se snažím jít dopředu, jakmile to pustím, tak mě odfoukne, až se dostanu na ježdící pás, který mě bude unášet stříc bedně, ve které bude ten vraždící upgrade, která bude vraždit potvory. Ty ventilátory jsou tady po všech stranách, takže budou sfoukávat ty příšery, které tady budou vznikat na ten jedoucí pás, který je odveze ke bedně, která je zabije. V té bedně, jak jsem říkal, bude ten vraždící upgrade a bude v něm i ten vysavačový upgrade, aby ty, to, co z nich vypadne, teda, aby se sebralo do bedny. Ventilátory nepotřebují žádné napájení, jenom redstone signál, žádnou elektřinu nežerou a ty jezdící pásy nepotřebují vůbec nic, ty jezdí sami. Fungují tak, že když je někde, jo, jsem to nevypl, nebo proč mě to ujíždí, proč ujíždí, někde fouká ventilátor, asi ne. Jo, on je ještě zaplý. Tak, mají hluchá místa přímo vedle, tady kdyby se postavil mob vedle toho ventilátoru, teď jedou dva, aha, tak to jsem se špatně podíval, místo, abych je vypl, tak jsem zapl další, takže takhle, teď budou vyplé, jo. Kdyby se postavil sem, tak je v hluchém místě a ten ventilátor ho nesfoukne, takže jsou ty ventilátory takhle trochu zapuštěné a foukají i přes kostky. Jo, to je jedno, klidně, kdybych tu postavil před něj kostku, tak mu je to jedno, on prostě fouká skrz stěny a všechno. Což bych mimochodem mohl udělat a nepronikalo by tady světlo, že? Já tady dám schválně kobl a předvedem si, že když to teď zapnu, tak stejně bude, no tak. Jo, fouká i přes stěnu. Ta stěna nemá na nic vliv, takže jo, to bych mohl, no, takže dám tu ty věci. Jinak ten ventilátor musíte umisťovat odsaď, když ho položím, tak on je vždycky obrácený ke mně. A nemusí být přesně, když ho dám takhle šikmo, tak bude obrácený šikmo. Jo, dá se v libovolném úhlu postavit. I když nevím, jestli pak systém počítá ten úhel, jakože by foukal pak křivo, podle mě to nějak tak zaokrouhluje na celé kostky, ale nevím. Takže tady to můžu tím pádem zavřít. Musí to být vysoké 3, jak jsem říkal, kvůli endermenům. Jo, a běžící pás jede vždycky od vás směrem. A nedá se vypnout, možná redstone, že by ho vypl, nemám páčku zrovna. Ale prostě automaticky jede, nepotřebuje žádné napájení, jede. A ještě má tu funkci, že když na něj stoupnete, tak se z něj nedá dostat. Jo, dá, aha, tak jen tak kecám. Tak dá se s něj vylézt. Takže to by byl základní... Já to tu zavřu, čímž tady začnou vznikat příšeráci. Tam je pěkný lávopád. Čímž začnou vznikat příšeráci, takže tu nachystám tu bednu s příslušnými upgradey, aby to mohlo začít fungovat. Zabíjecí bedna je na místě. Už to zbývá jenom zastřešit, ale využívám toho, že je noc, takže budu moct do toho vidět a dělat pokusy. Bedna má výhodu, že se dá otvírat, i když nad ní je cobblestone, tady už jsou nějaké výsledky dokonce, co to nazbíralo. A v bedně tedy jsou tyto upgradey. Je tam energy upgrade kvůli jedna killing upgradeu i kvůli collector upgradeu, oba dva vyžadují energy upgrade, takže je tam energy upgrade. Killing upgrade tedy zabíjí v nějakém asi 3 kostky kolem, myslím, v dosahu 3 kostek kolem bedny. Kolektor upgrade jsou tam pro jistotu 3, aby to zvládalo vysávat ty věci i z větší dálky. Myslím, že 2 by stačily, možná i 1, ale pro jistotu. A slot upgrade a všech 7, aby to mělo velkou. Aha, musím si spavit kladívka, aby to mělo velkou kapacitu. Pak se ještě podíváme na recepty. Takže teď se zkusím vzdálit do patřičné vzdálenosti, jak jsem teďka nějakých 95. Takže když 20 k tomu přidáme někde asi tady, řekněme, a teď budeme sledovat, jenomže už vychází slunce, no, ale snad ještě tam někdo vznikne. Ne? Už je možná, za chvilku bude den, 6 něco, už je možná příliš světla, nevím. No, asi jo. Příliš světla.
Dá se tu vyrobit sklo speciální, které je průhledné a přitom nepropouští světlo, takže se z něho dá postavit místnost, do které je vidět, ale ve které je ve skutečnosti tma uvnitř. Takže to by se dalo, aby tam bylo vidět, ale teda teď už jsem přišel pozdě, takže to zastřeším, čímž tam vznikne tma a pak se můžeme podívat na jaké zvuky se tam budou ozývat. Tak trapka je zastřešená. Já vyberu z bedny, teď jsem příliš blízko, aby tam, aha, tam je i vidět. A ještě vidět, jak mě foukají teď ty ventilátory, ještě to mě samo odfukuje od té zdi. A vyberu ty věci teda, aby bylo vidět, že tam fakt něco funguje a vzdálím se, jo, dáme si tu vzdálenost. 111, to znamená potřebujeme 24 odtud, což je nějakých 35. Takže z téhle vzdálenosti, když chvilku počkám, náhodou tam až tak dovnitř neuvidím, co trochu, ale kolem té bedny, ale to už asi ne. Jo, už tam jedou. Kostlivec, nebo co to je. Tak se ukaž, sejme ho to. Jo. Paráda. Už jede někdo další zombík podle barvy. Pojď, pojď, pojď blíž. Veze ho pás, přijede k bedně a bedna ho praští. Výborně. A vakový upgrade. A teď jede pavouk. Nevím, jak pavouk s tím pásem. Ten je široký, takže ten jednotkový pás, ale vypadá to, že ho to taky zvládne. Oni ty ventilátory spolu s pásem je nikam jinam nepustí. Takže se teď můžeme podívat, že nějaký výsledek by to mělo přinést. A mám další nasbírané předměty. Jo? Takže mám mob trapku, stačí mi teda, aha, mám ještě angel block, nebo už jsem si ho odložil, mám, postavím si ještě plošinu ve správné vzdálenosti, jo, už tam jede zombík, dva zombíci, ule, tak, ale nedali nic do bedny, nic z nich nepadlo. Takže říkáme 111 plus 24 je 135, dáme rezervu trošku, tak tady někde si teda můžu postavit pozorovatelnu, observatoř a tady budu stát přes noc, tady postavím svou postavičku, postavená postavička, aha, slovní hřička, ještě se to rýmuje. Postavená postavička, slovní hřička a tady prostě budu v noci stát a za těch mých 8 hodin spánku se mi nazbírá snad slušné množství v té bedně různého kontrabandu. Takže to bychom měli dneska mob trapku. Ještě si můžem ukázat jednotlivé recepty, takže conveyor belt. Ten běžící pás je takhle jednoduchý, je jich 16 z jedné várky a používá se rubber bar. Ne tady to, ale tady to hnědé. A to se vyrábí tak, že se jenom vypálí syrový rubber, syrová guma, rough rubber. A ten rough rubber padá ze stromu kaučukovníku. Když posekám kaučukovník, tak získám dřevo a i několik kapek toho syrového, té syrové gumy. Takže z toho se dá získat. Mám jí docela dost, stačilo pár stromů posekat. Takže to je ten jedoucí pás. A pak tu byl ten ventilátor, který je jenom nějaká trocha železa a slab, half block. Některý z druhů stounový já jsem použil, nebo dokonce, aha, vidím, že i kobyl stounový, tak jsem zbytečně používal hladký kámen. Taky poměrně levná věc, vyrobeno, hotovo. Takže to by bylo pro dnešek vše. Příště už se uvidíme snad s dostatkem perel, střelného prachu, vláken, pavoučích a dalších věcí. Ještě se tam zajdu podívat, co se to tam teď nazbíralo zase mezi tím, za tu chvilku. Jo, slušné, už tam byl i creeper. Měli by se tam obyvat i čarodějky, takže možná občas nějaká sklenička, redstone a glowstone. Takže jo, ale možná ještě mi dochází, že kolem té bedny možná proniká světlo. Že bych ji mohl ještě celou za a musel bych ji pokaždé odkopávat, že bych ji tady
pro jistotu ještě celou, teda takhle ji zavřu. A ještě vlastně mi dochází další věc, že se mi tam budou spawnovat mobové, takže musím to vlastně, aby opravdu jenom uvnitř měli jedinou možnost, kde můžou vznikat, tak si to musím příslušně osvětlit. Tak, dělá to nějaké, kolem těch okrajů jsou divné erory, když je to asi nad vodou, nevím. A dám to radši, tu torčku dám někam třeba sem, protože tady to budu rozbíjet vlastně, abych se dostal k bedně. O, co to bylo? Spadla mi torčka dolů. Takže takhle, mobtrapka hotovo. Modovaná mobtrapka, žádná voda, takže to vlastně sbírá i endermeny, protože to neteleportuje vodou pryč. Že jo, jakmile se jí dotkne voda, oni utečou. Jo, tady bych si taky měl dát ještě torčky, ať když tu budu v noci stát, dám si je za sebe, ona stačí ta jedna asi, ale tak dám si je za sebe, aby mi nesvítili do očí, tak. Tak jo, takže teď nechám běžet Minecraft a budu střádat. Mějte se.